A co myslíš, někdy ještě na Vecko budeme muset jíst číst? Všetci teraz už, môžeme vyraziť mier krškami. Mier krškami. Môžeme. Trošku vám asi řeknu historii, jak to tady bylo, abyste si udělali jako nějaký úsudek, abyste se trošku pobavili o těch včelách a nakonec byste si to tady prošli, ukázal bych vám tady ten provoz a jak se to dělá tady z provozu. Tady ta historie té farmy je, no tohle to byl dřív, že jo, poměrně velký statek, patřil rodině Boháčovi, což byli rodiče, jo, nebo od rodiny tadyhle manželky. A že ho hospodařili tady do roku 1953. Pak všichni víte, že jsme včelaři, co následovalo, takže po vzoru prostě Stalina, že jo, tadyhle kolektivizace. Takže začalo to tak, že v těch 50. letech tadyhle vlastně měli ty Boháčovi ty tady baráče, kde jim pomáhali tadyhle jako pracovníci, jo, protože tady byly krávy, byly tady prostě koně. Tomu dřív těch 50 hektarů bylo poměrně dost, takže jim potřebovali pracovní sílu. To je první, co jim udělali v 50. letech, tak jim sebrali veškerý lidi, kde na to zůstali úplně sami, zvýšili jim dodávky a tím vlastně je nutili, aby to předali vlastně státu do JZD nebo státní statku. Tady to byly třeba státní statky. Tady zkoušeli to zuby nechty jako držet, nechtěli to dát tu dobu. Ale řeknu to na rovinu, vlastně prababička tady maminky zase tady umřela, takže už na to byli úplně sami, tak tady zadržel do roku 1900. V roku 1993 se to předávalo vlastně původním majitelům, těm Boháčům. A ten státní statek tady skončil v nějakém roce 1980, takže ten statek byl tady rozpadlej, byl to de facto majetek vesnice, to znamenalo, že když jsem chodil každý, kdo chtěl, co potřeboval, tak si tady ukrát. Dneska, kde tady stojíme třeba, že to bylo všechno zarostlý, že ho popadne střechy, když se nedali zachránit, co se to potom opravovat. Tady třeba byla obecní skládka, že nebyl žádný svoz odpadů, nebo tohle, tak to lidi vozili sem. Tady byl strašný bordel. Tady byl tady jaký bazén, tak tady byl takový prasečák ještě. Jako medy určitě ochutnejte. Právě vyrábíme tyhle ty drobotiny. Tohle je třeba rakitník z medu, tam je vyšin sarony, tohle je lesní malina. Je tady i klenský pepř, jo, tak to trošku pálí. To přidáváte šťávu k tomu? Prosím? Šťávu k tomu, alebo? To jsou všechno koncentráty. Tohle ty rakitníky lesní maliny,
Máme tadyhle takový hopo s firmou, které zdělá Company. A je to všechno ze Sibiře. Tak z čistý krajiny, prostě jsou to poměrně jako drahý extrakty, ale je to kvalita. A máš malino? Je lesní malina, no. Ale jako to není med, jako, les, jako med. To je pastovaný med s tím s extraktem z lesní maliny. Ale fakt z lesní maliny, to nás bírají ty Sibiře ty lidi. A... Voně? No, mě jsem vždycky lacnější než obchodník, že obchodník to podává. Ale tahle ta 3/4 kilovka stojí 120 korun, jo. 120 korun. Ten pastovaný 125, lípa taky 125, aga 135, takže na kilo to bude kolem 150 korun. Plus minus máme stejný ceny jako to. Jako je to daný de facto. Jako tím, jako de facto máme nejnižší ceny srovnatelný s Běloruskem, jo. Je to daný tady, tady v Čechách, možná i tady u vás, že cenu určuje jeho malovčela, který vlastně nemá žádný náklady, je osvobozený od daní, takže pro něj vlastně to jsou velice dobrý peníze. Ale jako na rovinu to gro, vlastně, který se prodává obchodníkům, jo, do toho skočí DPHčko, vždycky jako přijdou včelaři a my teď, že to člověk nějak realizuje za lepší prachy, tak de facto se to prodává, obchodník dostává třeba tohle 3/4 kroku za 95 korun. Skočí do toho DPHčko, že jeho marže nějaká, výsledná cena na krámě je 150-180 Kč. Když by to člověk zdražil, tak to nikdo prodávat nebude. Oni to nebudou prodávat za nějaký 15-20 Kč. To budou taky nějaký peníze. Takže v tomhle tom je to dáno. My třeba máme tady nabídky, mohli jsme prodávat Izraelcům, mohli jsme prodávat Arabákům, komoditně, všude, ne, to daleko lepší ceny, to prodáváme takhle, ale s manželkou prostě jsme řekli, aby se člověk stal takovým tím výrobcem, bez takového toho efektu, bez toho prostě konečního, tak přijde zákazník, pochválí to, jako by se jenom člověk přejel. A jinak si člověk dělá takovou tu klientelu stálou, která přijde každý rok. Zdorovinové z lásky. Takže děláme taky lásky, já si myslím, že děláři na celkově se nedá dělat pro peníze. Nedá se dělat pro peníze. Chcete si rozšířit ještě těch 1500? Ještě na viace ještě ospěl? Zatím ne. Až kdyby kluci chtěli, tak jo, tady, ale já mám 14 let, on říkal, já mám tiskové, mám tiskové 7 let, takže ty jsou malý a ten si, že já třeba s klukama děláme 6 dní v týdnu včely, a 7. tadyhle lítám v traktoru, prostě děláme polo a ono to je fakt na celý rok, to je prostě, jo, dneska nevypěstujete nic bez, prostě bez chemie, takže to jsou prostě nějaký, například nějaký pesticidy. Ale to jsme udělali třeba, jo, rekordní výnosy tady na polí. Pšenice byla super potravinářské kvality, ječmeny sorovnické, taky super sorovnické, ječmen taky kvalitní, ale to neudělá člověk ani, že by to prostě, tam musí být člověk dvakrát fungující den prostě, ale to stále třeba vlítli kohouci, musí se to kříkat. Pojď si to vědí, že jo, jdeme okolo tadyhle, dáme oddělky, vždycky dáme starým, koukáme prostě, jestli tam něco je, nějaký prostě škůci nebo nějaký choroby a on se to musí řešit, takže jo. V tuhle tu chvíli určitě ten, tenhle ten stav je takhle, prostě. Příští rok tam jdem, budem zkoušet. Já musím říct, že tady máme jarní, to jsme tady odkázaný jenom na ty jarní snužky. Tak, tak když jsem byl teďka na dožinkách u bratra, že jo, on to je taky sedlák, mají nějakých 2,5 tisíce hektarů, to největší výrobci kolutího masa v republice, ještě mají krávy, tak jsem tam na službě jim tam sekal panda doušů s kombajnem a on má farmu tady u Děčína. A Buková hora se tam jmenuje. Jsou tam krásný lesy, tam je výšší nadmořská výška, má tam své pozemky a nejsou tam včelaři. Tak to budeme zkoušet s Davidem, si na kamionáze včely, tak jsem na, to bych se vám vyzkoušel. Je to škoda, když tadyhle uděláme to jaro, ty včely jsou v kondici, ale de facto pak se nemají do čeho zubnout. U vás je to třeba normální, že se kočí na velký vzdálenosti, u nás vůbec. U nás jak člověk překočuje někde dál a je tam včelář, tak tadyhle včelařovi se to stalo, tak mu to vystříkal violita. Ta verze je tady prostě na kočování na velký vzdálenosti, člověk si musí hlídat prostě kam na kočování. V rámci okresu chodíme. Ale tam, co mi říká David, tak se kočuje dál na žáty, že jo? No tak to je jiný. A to tady není, jako takhle u nás tady v Čechách se vlastně nekočuje. U nás se kočuje jenom okolo toho Níza,
Proto třeba jsou tady hodně rozšířený ty takový ty rámy, jak má kolomy, jste to viděli po těch 18-20 včelstvech. To je perfektní na to počování tady okolo nějakého okolo farmy, ale na nějaký další počování to počuji. Jdete na to počování na těch, já nevím, myslím si už i na těch 60 km. Musí se vozit hodně včelstvech, no. To je těch 20 to. My tady na tom balníku za tím autem vozíme 28 až 50. Na to jsou ty chtěli jsou tolik nástavka a to vidím, že by člověk bude jenom pestroval. No. Takže jako o tom množství naraz to převozit. No. Proto to třeba nemáme na žádný chrámek a počujeme s jednotlivýma úlama, aby se to potom dalo takhle převážet, aby se to dalo převážet. No. Už máme takový, já vám to pak ukážu. Ale Davide, kurty. Davide, jednu sporu, jestli to, aby si to chlapkům ukázal. Nakládáme všechno, Lučo. Máme tamhle třeba i řádek, jo. Taky superová věc, 4-metrový rameno, ono si to prostě, umí si to nabrát, jo, přesvědčovat. A když tady mám pořádný brigádní chlapy, tak to nepotřebuje. Je to rychlejší prostě naházet Lučo na ten valník a je, nebo se nezřívat. Takže tady tu techniku i na to naložení mám taky, ale zjistí mi to tam, mám takovou rezervu, kdybych prostě třeba sám potřeboval překočovat včely těžký, tak prostě to hodím na valník a jsem schopný sám si to naložit prostě a vodit si. Kdyby byl nějaký vyložený, nějaký kluče, tak jsem schopný to udělat. Ne? Na přednášku. Porádku všecko. To je opět ten nářek. Pan včelaříme, je to atypický úvod, jo, tadyhle v Čechách vlastně jsou čtvrcový, vnitří 405 na 405. Ta volba úlu byla prostě daná. Viděl jsem prostě, že chci mít střechu s přesahem, kvůli kočování, aby to šlo prostě, aby to bylo za co vzít. Rozměry jsou daný, že jo? Rozměry prostě na jakýkoliv převážení jsou daný. Ale ty prostě 100 na 120, jo? 80 na 120. Kamion je daný, že jo? 2 metry, nic z toho. Takže tady třeba vymýšlejí výzkumák prostě úly Dadanty, prostě udělají 12 rámkový, jo, že to je prostě takovýhle, když to řeknu hovado, tak sice suprojí, ale kdo to převeze, jo, ten to včelaření je o tom, že se furt migrují někam, my tady furt cestujeme z vozek a když vydáte na vozek, jo, který má 2 metry, dáte tam jenom 13 stavky takhle, jo, tak vozíte, jo, vozíte prázdnou plochu. Takže to bylo udělané tak, že máme obdélníkový úl, je to prostě, vnitřní je 375 na 405, síla stěny nějakých 21 mm, tím pádem je to všechno paletizovatelný, dá se to skurtovat na vozejku prostě, i takhle prostě s tou střechou, která má tady vlastně v té užší části, tak to má kolem, já nevím, necelých 50, takže to přesně vychází prostě na to převážení, aby byly 4 a ne 3, že jo. Dílku vozejku vždycky můžete prodloužit. Na celnici sice to je dobrý, ale když ho budete mít dlouhý, tak přejdete na pole a někde v něj jste přijeteli. Takže tam je to daný vody prostě 4 úly, ne 3. No, takže ty kolegové, co prostě šli do toho, že mají prostě široký úly nebo to, tak si říkal, no, vozej vítr potom na tom. Takže máme střechu s přesahem, velmi všechno máme polystyrem, folie. My nám máme dělaný tak, že V létě jsou včely mimochodem na zemi, jo. Mně se páči, sem trošku se dá posunout. Tam nám to polistil, pan se posadím. Máme dělaný, to je všechno taky konstrukčně moje. Máme dělaný, že dřív jsme dělali železný, teďka prostě je takhle ze spoda plást. Ty úly jsou přes sezonu, jsou všechny na zemi. Je to kvůli tomu, aby se nám to dobře ošetřovalo. Jo, tyhle tenkostinný úly se přeřívají, tak aby tahali ze spoda prostě, aby ty tahali ze spoda plást. Ze spoda je to zasíťovaný, jo, kvůli kočování, jo. Tady to přijdou třeba včelaři a chtějí kočovat a řeknou mi, že mají celý systém prostě nezasíťovaný. Řeknu to upřímně, dá se to, jo, ale už se nám taky stalo, že člověk myslí, že tu techniku má pořádku, teďka třeba se počovali s chlapama na zimoviště, jo, vyjetý koleje od traktorů, sucho jak svině, takhle to házelo s tím, s autem, no, ze strany nám to řídlo celou pneumatiku, takže to, a s traktorem se nám stalo, že jsme kočovali třeba a mlítla nám vrtule z chladiče a prořídlo nám to chladit. To jsou takové situace, kdy to člověk
není schopný hned vyřešit. A to jsme ještě kočovali ráno. Řeknu vám na rovinu, ty včely skončili na stanovišti nějaký 10:30, 11:00. Jiný se organizuje, že někdo to musí to přetáhnout a tohle to. A pod těma sejtama normálně byla prostě voda úplně kondenzovaná, jak ty včely prostě větrali a to, takže když by tam nebylo to větrání, tak je po včelách. Takže tam je to jako dobrý větrání, to je nutností, když to chce člověk prohádět. Tady to, co se vyrábí třeba dna, ono to je prostě, je to plný ze spoda, tak klidně potom by se to muselo řešit, že nějaká by se musela vyndávat střecha a dávat tam místo toho nějaké zasíťování, aby ty včely mohly prostě při tom kočování nějak větrat. Tady ty včely jsou normálně. Přes léto jsou na zemi, teďka vlastně jsme s chlapama je dali, máme všechny na paletách plastových, přes zimu jsou na paletách, že, aby prostě byly též obrov, prostě, aby ten neničili ty dna. Spodní dno je takhle s falcem, je úplně jednoduše prostě jenom nabouchaný s pumpovačkama, takovýhle falc, aby nám to nelítalo, jo. A jinak veškerý nástavky další, ty jsou prostě bez falce na tupo, jo. To, že na kočování jsou potřeba falce nebo tady, jo, je to kravina, není to potřeba vůbec. Kočujem s tím dost. Jednoduchý, chce to i jednoduchý na výrobu, protože ty vůli se kradou, jo. Aj hulák. Vůli se kradou, jo, dobře vlastně máte, člověk má ten majetek prostě u lesů různě, jo, takže aby to bylo co nejlacnější, aby se to dalo obnovit. A ono ve finále my třeba tu sestavu těch 20 včelstev si vyrobíme lacněji, nejdli oni si koupí ty rámy, prostě třeba, jo, ten rám od toho koumího, nebo co má kolomy, tak, jo, stojí nějaký 30 000, teď na to dostanou nějakou dotaci, my to mi dokážeme za to, že mi vyrobě, protože kupujeme vejmu to v prknátu na to dobrýho chlapa na pile, vždycky mi vybere pěkný řezivo, to sušený pěkně, přírodně, jo. Takže z toho se to vyrábí. Takže dole máme 27 mapů, jo. Měli jsme tady taky vaši slovenskou míru 42, jo. Suprová rámková míra, mimochodem, jo. Ty včely dávali vyšší výnos, ale prostě my jsme tehdy jeli jenom ve velkých nástavkách a tehdy na Jenču už to bylo, když to, kde tady fakt se dělalo hodně medu, už to bylo není moc, no, řekla prostě, že půjdeme na tu naši národní rámkovou míru a dneska jako tím způsobem jsem rád, protože ono, že jo, neprodával se jenom med, prodali se i oddílky, na ty 42 by se prodali de facto nic, no a na tyhle 39 prostě, za to jsme tady. Já nevím, kolik jsme tady měli oddělků? 400. Nějakých 400 oddělků jsme tady měli udělaných určitě na prodej a dalších 450 pro sebe na nějakou tu obnovu. No, no, takhle tak, za 500. Takže tadyhle máme 327 mapů, dole. Žádný Hoffman, jo, mezerníky, klasika, jo. On se říká, všichni říkají prostě Hoffman, ale chtělám to jedno a pro včelaře stejně ten mezerník, že to řeknu, jak to je. Je to lepší. Netrpí ruce. No ne, ruce. No. No v tom množství tohle to trhá od sebe je strašný. Nahoře máme prostě tyhle polorámky, tenhle ten manlej typ. Zase, žádný dole Hoffman, aby to se to těžce vyrábělo, je vlastně jenom takhle udělaný, špičkově se to odvíčkovává. Ale tady už máme prostě jakoby takový toho Hoffmana kvůli tomu, že tohle už končí vytáčecí lince, prostě to už se řezává odvíčkováč, už prostě se to strojově potom odvíčkovává, vytáčí, no. Ty stroje prostě neumějí vytočit tohle z toho, anebo by musel být ten mezerník úplně jinak pevnostně dělaný, aby se to neohýbalo, protože to jsme zkoušeli v tom odvíčkovači, tyhle rámky a to je špatný. Takže děláme takový kompromis, no, pro nás, že se v tom takhle hrabem, tak určitě mezeníky furt dál, protože jo, na jaře, na podzim, když je to slepený, tak furt se to dobře rozebírá. To bez toho prostě je taková nutnost, zase se to špičkově vytáčí manželce v medárně a my tím, že ona odnáší nejvíc, protože my s klukama, že když vybíráme medy, tak my si postavíme jenom ten celý nástavek a vyfukujeme, takže my ty rámky vůbec nevyndáváme. To by bylo dobré potom ukázat. Ale ona chudák musí to všechno rozepřít v té medárně. To už je slepený za to, už je taková satánice. Jak je vysoký ten? 15. To je všechno daný, jo. Kolega tady vedle přišel za mnou, tady si udělal 17. Říkám, ty vole, ty jsi jaký pitomet. Tak máš 27, máš udělaný medomety na 27. A uděláš si 17. Tam dneska vytáčí jeden rámek v kazetě. Je to dělaný všechno tak, že prostě máme kazety medometu nějakých 32
Tak aby sem prostě vešly prostě dva ránky. Tady máme medomet na nějaký 18 ránků, tyhle těch velkých, tak se jim tam vejde 36 ještě malej. To je kravina dělá od 2 cm delší, ale pak medárně, aby to spalo. A jo, ono, ta linka, že to už je prostě, tam už je víc takový ty elektronikový součástí, který se dají pokazit a kazí se to, nebo se nic namlouvat. Takže musí tyhle ty ránky být schopni vytočit i v tangenciálním medometu. A druhá věc, třeba Jenčan stíhá, tak holky prostě v těch tangenciálních, v tom medu, tak normální, s tím pomůžou. Takže to nemůže být, aby to byl ránek, který je vytočitelný jenom třeba v tom radiálním medu. A my drátujeme úplně jednoduše, to vidíte, tři drátky tadyhle. Jo, nedrátkujeme takhle, protože pak když člověk čouká nebo škrábe voz, tak to přetrhá. Kam robíš, tak jednoduše, tady dáváme 4 drátky, dřív jsme jeli na 3. To bylo víc takový prohlíd. Ako? No však jasno. Tak toto je, to je na hlavu. No však jasné, to je hlouposť. Tady jsme to dělali, já nevím, 8 mm, dneska to máme 9,5, trošku jsme to zesílili. I kvůli tým obíčkovači. A my třeba, když jsme koupili tady ten obíčkovač, tak mi tady včelaři volají, že si koupí obíčkovač, že už mají zajetý provod. První jsou rámky a pak je odbíčko. Všechny tyhle ty stroje, prostě ty nože, kde to je nějakým způsobem vedený, nezná to toleranci blbě udělanýho rámku. Ťukanýho prostě někde řepičkem, jo. Musí být vyloženě formy na to a rámek jeden jako druhý. Když jsme zkoušeli tam dávat třeba, že poprvé ten odbíčko, aby byl udělaný na tyhle ty rámky. Tak jsme vrít. Prostě tam točí, když je trošku, když je ten rámek prostě zaprvý trošku do kosa vyhle, a ono to není problém, že jo? Leraz. Nic není v pravém úhle, že to včela, že tam prostě se to za ten čas to trošku to, nebo to je prostě trošku jinak zbytý, to neexistuje, ty odvíčkovače prostě, to je něco by mohlo vypadat tady, jak s tím udělali, s tím mrzkala tamhle voze, to je dělat, nebo no ne, když tam dáte 10 rámků a 2, vám to sešrotuje, tak prostě, a ještě to z toho musí dolovat, tak prostě to, tak se udělalo potom, se udělala forma, nejdřív jsme udělali, vlastně přešli jsme na tyhle 15, vyrobili se 15, podle toho se nechal předělat ten odvíčkovač, by to bylo přesně udělaný na to, no a dneska to už to funguje. A nože vám dá, nožami odvěčkujete, alebo s takými kefami? Nožmi. Na paru. Ty kefy jsou, to je právě ono. A ty, ty jsou dobrý, to jako ta kefa, to veme i třeba, jo, protože tam to jenom zajede dolů nahoru, tam je to v pohodě, tam je, může být ten rámek úplně křivý. No. Ale tam je trošku problém s tím separátem. Ono pozor na to, jo, i z téhle těch vlastně odvíčkování, když nám to dolů spadne do separátoru, že tam je klasický ten šnek, když tyhle med dáte normálně do obchodu, tak vám udělají rozbor a neprochází to vlastně. Taky žádný výrobce nám to neřekl, my jsme ty vlastně zajeli si tuhle tu linku, začali jsme to normálně, že ho prodávat. No a tím, že tady dozorujou, že jo, tady dozorujou falšovatele medu a nás větší včelaře, který prostě, že mají CZ, jinak svýho malý včelař, se vůbec nekontroluje. Aby tam, řeknu to upřímně, skočil mi přímě si v medu. Ale normálně med, který je prostě úplně čirej, takhle se podíváte, jo, prostě fakt čirej med. A skočili tam přímě si v medu. A udělal to jenom ten pitomej list, prostě jak to, to vylisuje asi ty pilový zrna, to prostě i namačká do toho. Tak dneska to a co s tím robíte? Homogenizujeme, všechno homogenizujeme, celá várka prostě celodenní je to prostě zhomogenizovaný, aby prostě... Akože spojíte to s tím růzem. No, to malý množství toho lisu, ano. Aby se to jeho rozmíchalo prostě v té celodenní produkci. A já jsem se nejde prostě, ale ono, jestli nemyslíte, ono možná, že kdyby se šlo do důsledku a vzali byste si, nechali byste si rozborovat třeba i... Met, já vím třeba, když se ručně odvíčko a ono z toho taky nevytýká žádná, je to kalný prostě, ono už tam bude taky nějaký, možná by to neprošlo taky. No. To je spíš, že člověk, že není tak dozorovaný a oni, já ani nevím, jak ty příměsi v medu prostě dělají, jestli to dělají nějak, asi nevím, jak to dělají, protože to jsou fakt krásné, to byly krásný medy, čirý, jo. Takže prostě to vyskočila doktorka, ona řekla, protože furt nám to vycházelo, ale co jste udělali, máte tadyhle jakoby nadlimitně trochu příměsi v medu, tak jsme šli potom, říká, ale to může být jině ten list, protože to byla nová technologie, kterou jsme do toho provozu dali. No, tak se to zase ten další rok se to vyřešilo, že jsme to začali všechno rozhomogenizovat. A potom nemůžete mít medy první kvality a druhý kvality, to neexistuje. To akorát se to hodí prostě zase tím, co vyrábí medovinu, že jo, který to koupí lacině.
ono prostě med může být, musí to končit jenom v určitý kvalitě. Teď my vlastně to homogenizujeme a všechno se to potom stabilizuje, že ty pastovaný medy, ty se stabilizují na nějakých 17,5% obsah vody, ty potom ty květový nebo ty se stabilizují třeba, já nevím, kolem těch 17,5% obsah vody. To je třeba, že jo, to bylo taky de facto, že jo, začali jsme mít víc včelstev a vždycky to byla klasika. Přijeli jsme na stanoviště, jo, snužka, dvě třetiny řepky nic, poslední týden řepce to navalili, jo, zavíčkovali, přijel jsem na stanoviště, dva jsme refraktometr, 21%, říkat co s tím. Tak jsme naházeli na to nástavky další, oni to dovolili, vysušeli a budou nosit. Dali jsme samozřejmě velký prostor, ty včely to nezvládají, takže se takže přestávají nosit to daleko míň. Zavíčkovaný, ale ono to mělo 20% a teď co s těpojnou měrou. Takže se to vyřešilo, prostě teď jsme tadyhle udělali vysoušeč na mé první generace, bylo teď na 2,5 sudu, no teď tam máme potom na ten druhý generace, to je na nějakých 5,5 sudů. Jak to bude? Tady tohle jsme rozšířili o malé, jo. Takže David to vyfoukal, aby když jsme doměli matku zase s velkým malým, dali jsme si mřížku a jdeme dál. No dobré, takže potom vidíme o velký nadstavok, do kterého si prikladáme do velkého nadstavku už medníkového, prikladáme rámiky s plodom zaviečkovaním a dole súčasne kladáme medzi stienky. Vyťahneme z plodiska spodného 3 rámiky plodu, a namiesto, alebo 3 alebo 4, ale dávali sme aj 3 alebo 4, podľa toho, závislí to od síly včelstva a tak. Takže tak môžete vypraviť výhodu. Takže dobre. Medzi stienky na jar je veľmi dôležité správne ich umiestniť na jar, aby sme nezachladili plod, aby sme nemali ešte to plodisko spodné rozebrovať úplne. Ale medzi stienky za začiatku dávame na kraj. Na kraj medzi krajné rámiky. To je prvá operácia, ktorú robíme. Medzi tým ten malý nadstavok, čo som hovoril, že je vyfúknutý s plodom, sa umiestňuje hore. To je lákadlo pre tie včely, aby do toho medníku išli. Tady tam je plod, že jo, to je zavíčkovaný, prostě už to mají ošefovaný ten nástavek. Takhle třeba když jsme to rozšiřovali jenom o ten velký, dali se třeba 3-4 rámky zavíčkovaný pohodu, dalo se to nahoru, tak těm včelám se nám nechtělo prostě, nechtělo se nám, trvalo to delší dobu. Tak když je to rozšířený o ten, takový zvedlý na tu mřížku i o ten malej, to už je jejich, prostě to už mají celý zakladený, to už to mají ošefovaný, jakmile se to dá mezi. Tak ty včely jsou tam dané, tak hnedka šefou ten velký nástavek. A je to důležitý v tom, že to první rozšíření o ten malej, vždycky máte na stanovištích, kde vám bude říkat, že chová silný včely, že jo. Když budete u chovatele matek, bude vám říkat, že prodává včely matky, který se neroje, že jo, a který nosí nejvíc medu. Reálně to je tak, pravda je taková, že vždycky je třetina slabej, třetina průměrnej, třetina silnej. Nic jiného neexistuje. Kdo má jenom silný, tak kecá prostě, jo. Když vám řekne chovatel matek, že má matky, který se nerojí, tak taky kecá. Takže kvůli tomu to rozšiřujeme o ten malej s Davidem, jo. Protože že jo, ty silný včely můžete rozšířit, o velké nic se nestane. Ty průměrný vám to taky snědí. Ty malý zastavíte prostě, de facto máte pořebka. A ten malý to prostě zcelí, jo, zcelí se to, jo. Ty včely jdou krásně do rozvoje, dáte jim plochu rámkovou na to, aby prostě ta matka měla kde klást. Takže mají prostě velkou rámkovou plochu, mají hodně místa, aby to matka prokladla do těch řepek, aby bylo prostě hodně včel. A potom to rozšíření, tohle z toho to říká David, po ten velký nástavek, to je strašně důležité, to už je potom v období, že jo, v těch řepkách. A to už je zase potřeba ty včely prostě totálně srazit na kolena. Nedávat jim prostě takový to malý rozšiřování, protože to už holky chtějí, prostě to už koukají na ty stromy, to už vybírají, jo. A to je musíme zachladnout, to už prostě ty rámky s plodem, prostě když jsou silný, víc, tak to s Davidem zabrujeme prostě ráme plodu, mezistěna ráme plodu. Když jsou slabší, tak si to nedovolíme, že jo, to ne, to jsme potrhli. Ale to už se rozšiřují o tenhle ten velký a
to prostě to funguje. To funguje, to těch člověk dostanou takovou výdělou, to jde půjde. Mě by zaujímalo, že si to všechno pamatáte, těch 1500 rodin, že, alebo si robíte nějaké záznamy, že čo je jaká situace. To se nedá. Do těch 600 včelstev jsem to měl tady všechno v hlavě, ani jsem nemusel sečítek. A pak se mi stalo, že jsem přijel na stanoviště a zjistil jsem, že ho nemám vytočený. Takže o těch 600 de facto už si to píšeme, no. Takže Jančo, když vidí ten sečítek, tak mi říká, že to na tři stránkách jenom, no. Ale mně to stačí, jako to je evidence. Jo, teďka třeba klasika, když jsme s klukama, prostě teďka byly operace, kdy se to dávalo, jo, na palety, že stahovaly se nástavky. Já prostě mám seznám nějakých těch 25 stanovišť, tak jo, vyndaný gabony, udělám si křížek, že jo. Krmení, tak tam mám jednu tečku, druhou tečku, třetí tečku, stačí, nedělám s tím nějaký ty. A nějaká evidence číselná, prostě to jsem zkoušel, že jsem měl jako na včelách čísla, že jo, od jedničky tehdy do 400, kravina absolutní. Ona je migrace různá, ty včelstev, pak nevíte, kde jaký číslo máte, na jakém stanovišti a zdržuje to. Vy potřebujete, jako takhle, když s klukama měníme matku, my potřebujeme přijít na stanoviště, jo, a já jen takhle, abych prostě to prošel a jenom jim zvedal cihly, kde je potřeba. Takže nosíme takové voskový křídy s klukama furt, to jsou voskový křídy na načení kráv, no, a prostě na střeše si dělám záznamy. Nesmí mi přihazovat kluci střechy, no. na střeše si dělám záznamy, ale ono je druhá věc taky dobrá, ono nepotřebujete mít nějaký to. Vás zajímá fakt jenom u těch včel, prostě vyměnit dílo, dát novou matku, jo. A my, že to vlastně spolujeme přes ty noviny, my tam do dalšího roku ty noviny zůstanou, takhle tady trčej. No tak je to dobrý, že orientační bod, nebo nechci něco mluvat, prostě pro ty včely, takže já vidím prostě, že tam ještě ty noviny jsou, takže když mi to třeba trošku ta barva jako z té voskovky se umyje, stejně vidím, že tam je nová matka. Či stanoviště jako jeden úvod? No, jedna baterie. Jedna baterie stanoviště, 500 úvod. Oni máte jako jeden úvod, rovnaký zásah. Základná jednotka je stanoviště. Jako to je všechno, co dělá stejně. Je základná jednotka. To je prostě, co se dělá stejně. Že my s klukama, my to máme jednoduchý, my že ráno stanem, že jo, je takhle slepený, tak že jo, tak vylezem ven a snídáme se. A dopoledne děláme kolik, dvě stanoviště, pak jdeme, takhle se naobědváme, vždycky děláme dopoledne, máme to jako rozvrhlý, vrátíme se na farmu, tady se naobědváme v klidu, máme strašnou výhodu, že babička prostě vaří, že máme ten teplý oběd, mám kolegu včelaře, který má farmu a ten prostě tohle nemá, je to prostě je to strašný problém, když se člověk stravuje, když ta rodina dělá v té sezóně plný a potom jede svůj na nějaký bagetá, protože to nechci jet. Tak si dáme 20, jo, takže po obědě do nějakých hodinu, do půl druhý prostě. Až na jeden. A druhý máme ten spánek, jo, kde si odpočineme. A kluci potom už, já nevím, ve čtvrt na dvě už čukají na okna, že chtějí pracovat, jo. Teď mě vždycky vytáhnou, ráno, a jdeme vlastně odpolední školy, no. A takhle to máme 6 dní v týdnu. Sedmý den prostě, když to jde, tak kluci mají volno a já dělám na poli, nebo prostě tam. Takže jako je to teďka ke konci sezóny, víte, to prostě jsme byli úplně totál. Teďka to skočili, to horko. Teďka do toho skočili ty vedra. A ještě mimochodem, jo, kluci měnili ty matky v těch největších vedrech. Kdy prostě otevřeli tu střížku, mi to říkali, víte, Davide. Vyšumělo vám to tak. Tak to vyšumělo. No, tady úplně v nejhorším počasí měnili matky. Stejnak je vzali tímhle tím způsobem. Teď tam mají ty své holky, prostě, který si je hlídají, jo. Je to ta generace. A on počuje jenom tímhle s tím jednoduchým systémem. Oni všichni se smějou, jo. Když to jde a zeptají se, co máte na kočování. Tak všichni se smějou, jo, prostě. Já mám kočovný rámy a tohle 100. Máme jenom tohle 100. Máme 150 nějakých. Jo, to je za noc nejvíc kočujeme, já jenom těch 150 včelstev do těch sadů. To je tak. Se jenom takhle nadzvedne, jo. Což je to, není zas tak nic přesvědáčního. Tak já jsem jako háčkem nahoru. Jednou. Dvakrát. No, a pak už se to vlastně jenom. Když vidím, že to je těžké, asi to trošku povolím. Mám připravený chtěl jsem na kočování. Proto máme střechy, proto jsem vám říkal, že máme střechy, prostě tak přisálí. Dobrý, že jo, aby nepršelo tolik, to je to brnká. Ty vole. To je dur. C2. Proto máme střechy, že jo,
budou takhle větší, protože budete mít střechu stejnou jak to, tak je vám to úplně píčo, protože za to ruku nedáte, ale tady vám vzniká tohle z toho. A ve dvou klidech, ten úl vždycky prostě. Maďari se kešfér. Čisto na tyto. Dobo, to je právě že ono, když to toho, tak je to v té vešce prostě. Ne, ne, že to může jako oni jsou, když jsou, Davide, oni jsou full, že jo, když jsou v té plné palbě, tak to jsou takovýhle hora, tak to prostě to turujem, ale... Třeba teďka se to kočovali, že jo, na to zimové. Já bych to bral takhle za pomru, já jsem to bral třeba jenom takhle, jo, a na poru prostě to... To naháníme na válník, jo, a to není, že by se to prostě nějak prostě jemně to. Říkám někdy, kurci to až přehání, ne, prostě to šoupem prostě na těch válníkách. Ze začátku třeba jsme měli, že jo, Honzy Kindru, který má takový rudlík velký, že to vozí na rudlíku, ty včely, tak jsme měli taky rudlík, ale to bylo vždycky. Dal jsem to na rudlík, teďka, že jo, já na tom plaťáku mám takový skopný čelo, takže člověk vyjel na ten válník, že jo, teďka to tam bude. Ale furt se takhle pendovalo s tím rudlíkem, pak teď dá, to asi tam nahoře nám to nějak to, nechtěl, aby jsme se jak dřeli, jsme vzali do sadu a spadlo nějaké, chtěla, je to mohlo být 100 mm, že v sadech bylo prostě takhle hory, jo, že takhle jsme tam bourali do stromu, jo, čipy se vůbec nedala, ještě to tam je. No ale stala se taková jedna věc, tomu rudlíku se dostali velký kolečka. A my jsme to tahali jak sáně, jo, no ono to nešlo. A jak jsme to táhli prostě na tu plošinu, že jo, tak dvakrát se nám stalo, že nám ujeli to a takhle jsme si dali do rypáku. Takže to jsme řekli, takhle to nejde. No a tehda jsme vyndali jenom stranou se. Začali jsme to vyhazovat takhle ze strany a říkáme, že jsem. Ty vole, my se zřeme jak pitomci, ale my jenom ten úl vemem a takhle ho vyhodíme vedle, proč to děláme takhle. Mě tam pozval, jo, tam máme nějaký sto včel, z toho dělá třeba víno, třetky dělá přes 5 tun, jo, patří mezi nejlepším pěstitelům nebo nejlepším sedlákům tady v republice, ale on ho, už honí vyloženě ty detaily, jo, tam jo, 4 tuny udělá každý, jo, ale na těch 5 tun to už se potom hrajou, udělá prostě, to už se potom, tam prostě, že ve výživě prostě v tomhle, a chtěl tam jít ty včely, oni taky malinko pomůžou, nebudem si říkat jako to, co se píše, 10% jsou to kravy, ale malinko pomůžou, že jo, v tom výnosu. To prostě si nás tam pozval, jo, včely tam skoro, je tam málo včelstev, tak tam máme nějaký 100 včelstev. Ty včelách může být tolik varoázy, aby si toho nevšimnete, že prostě, když už vidíte varoázu, jak já říkám, že pobíhá po včelách, tak už je v finále, to už je postaráno, jako. Ale to jsou lidi, to jsou včelaři, kteří by se hádali, jako. By se hádali, že prostě jim to neuhnulo na varázu, že ji tam neměli a že lidé jim. Ale ty kluci našli třeba z takové sklenice včel jako našli včelstvo. Tam já nevím, kolik, jo, kolik tam může být včel. Kdyby tam našli 75 roztočů prostě. Takovýhle vrstce včel, jo. Tak, ale když prostě to, to včelstvo normálně jakoby ošetřovali, tak prostě to neuviděli. Když potom už viděli, že takovýhle průsel, tak už hledáte, že jo, koukáte a koukáte prostě na tu včelku ze spoda, tak to už ho potom najdete. Ale že by vás to praštilo do oka, vám to praští. Takže my jedeme prostě před těma, že to musíme všechno odtrvit před těma. Si bonitujeme veškeré stanoviště, aby jsme věděli, kolik roztočů je na jednotlivém stanovišti. To je podle toho, my si to obonitujeme a po těch žních, tam, kde je větší problém, ty se začínají jako první vlastně vytáčet a léčit. Takže máme vlastně takhle skleničku včel, z medníku, jo. Takže máme prostě takhle si nám plachetku, sklepneme na to rámek,
kráme včel, přesypu to do tohohle toho, pak je udělaný takovýhle tubu, je to strašně jednoduchý, že to je opadová roura. Ty včely se dají dovnitř. Tady mám, to je sklenička od Garone. Tady mám čárku, tam se dá práškový cukr extra jemnej, nasype se to dovnitř a pak se matla a takhle prostě se s tím hejbe. Protože ten práškový cukr udělá s tou varoázou, že ona se začne dusit a ona se pustí. Jo, ona se pustí z těch včely, je se tím takhle metlá. Pak si máme sejtko, jo, tím sejtkem propadne cukr, ale ta varoáza ne. Takže já vlastně, jo, takhle se to s tím matlá a když já vidím, že tam takhle, jsem tam vypadne nějaká ta nožička z těch včeličky a přijdu a tím, že to je dobrý. Že jsme to dělali dostatečně dlouho, ale ty včely normálně přežijou, tak s tím se nic nestane. Tak to takhle předsedíme a vidím hned na tom stanovišti aktuální stav roztočů, který je. A máme prostě stanoviště, které takhle prostě si označíme, ty včelstva, a buď se díváme, jak ty roztoči lezou dál, jak se to množí, nebo tohle sto. A požních prostě, když víme, že ty stanoviště jsou nějaký prostě fakt špinavý, je tam víc roztočů, tak jdu jako první. Letos se nám stalo třeba před žníma, kdy jsme nakočovali na jedno linka na tadyhle vedle. Jo, včas to asi to nám nic nedalo a ještě tam bylo tolik varázy, jsme to hodně dlouho neviděli. Taky před žníma se to prostě muselo to všechno zlikvidovat, přetáhnout se to sem, aby přestali si nosit roztoče a takhle se začalo léčit. Díky tomu zběhu jsme viděli, kolik tam je roztočů a kdo včely by třeba nepřežili vůbec, jo, ty by neměli šanci dát tolik roztočů. Včelaři ne to. A jaké množstvo roztočů? Tam třeba bylo ve včelstvu, že v téhle sklenice bylo 85 roztočů, kluci vypadali. Kolko může být? Jsme to mluvili před těmi žněma, když už jich je tam třeba 5, 6, tak už je to takový zhodlej prd, ale pozor, hlídat. Kolko může si ještě šatě z toho stanoviště? Ale teď se vyberem většinou ty krajní a nějaký silný z toho prostředka, ale mám tak zkoušený 3, 4, silný z toho stanoviště. Ale z spodiště musíte hledat na to, jo. Protože ono taky, jak tam pendlujete, tak to křídelko může patřit moc. Takže vždycky je to jednodušší z toho medíku. A vlastně to, tak tím si to obanituje a potom už se řeší varováza podle toho, jak je potřeba. No, ale jako nějaký podložky, jo. Nějaký přirozený spadek. Ničeho. Právě si to otahají, to ještě če, jo. To prostě to je. Tak kde, když jste tady Davidovi rozložili sušenky, tady jaký nebudou, protože má rád sladký, jo. Ten mravenec tomu prostě, tomu mravenci prostě ty roztočí chutná, jo. Oni jsou naučený, jo. Oni prostě jsou naučený tam chodit. Takže ono to tam skoro, tam prostě dáte podložku a ty roztočí tam prostě chutí, jo. Ale tohle je právě ten, přijedete na stanoviště a víte hned, jak to vypadá. Je to přesně ten stav. Tady trošku se posune dopředu. Dá se nám takhle ta síťovina, jo, nefoukáme včely přes půdy, všechno se musí vrátit zpátky, jenom se to takhle překlezne zpátky, tím, že je studená stavba, nemusí nic otáčet, nic toho, a za to tím vyfoukačem, asi 20 sekund, prostě to mají nástroje. Ten velký třeba, když je pak jako boukle hodně na plyn, rychlej medem, tam si musíme dávat rám, tam prostě, jo, my na medíkových nástavkách nedáváme 10 rámků, dáváme tam z těch velkých jenom 9, ale i když je to fakt řachlý, musí se vydat jeden. Vyfukně z toho velkého. Vyfukne, ale musí se vydat někdy jeden. Větší mezera. Musí tam být větší ta mezera. Ale taky je důležitá věc, chlapi. Jo. Přišel ten kluk a si dělal 25 prostě ty horní ložky. Říkám, vypojdi se na to, tak ty malý poškvírky. Dělej si jako 21. Dělej si 21. I kvůli jednou odvičkovači nemusí se to furt takhle otvírat ten odvičkovač. Prostě horní spodní. Když to vydáváš ten rámek, máš tam víc místa prostě na ty ruce, na ty rukavice. A právě tím, že to je 21, tak prostě toho místa je tam víc na ten rukovač. Všechno se sponkuje. Do zhora dáváme disponky, 35, ze spoda jednu. No. Já tady ze spoda, kdyby se dali dvě, ono to praská prostě. Nejdem vůbec lipový dřevo, to je, já říkám na rovinu, vždycky včelaři nejlepší pro rámky lipový dřevo. A říkám, bejvávalo, když se koupilo řebíčkama, tady se jde sponkama, tak daleko lepší prostě. Co se najde v Borovice, prostě jako tyhle točí dřeva, ne? A ty vyfukovače, je to jednoduchý, akorát je tam právě ta hadice, na konci prostě je to to, takže se to udá. Tady s tím jako odčelováním není problém.
jsme začínali, že jo, první tehda do republiky jsem si sem dovedl z toho Německa ten takový ten vometák, asi se jak ty byl kartáčky, taky tu dobu strašný posun dopředu, ale kariéra na konci zase takový ohnout, jo, to už taky dneska nepřipadá v úvahu, já tam mám tři vometáky a už asi se to nepoužije, dneska prostě všechno, ale právě tím vometákem, tím vypukovačem prostě, jo, na matky se to dá využít, na moc včelování prostě, při medobraní, jo, když třeba to poslední vytáčení, jo, všichni víte, co to je, když včely slídí, jaká to je tragédie, jo, tam prostě uděláte někdy 4 včelstva a můžete úplně ještě, protože to je tak my děláme s rukami, protože denně dělá se včelstva, to v první den, to je 10 včelstva, je to strašný teda fyzicky, ale prostě vládáme to, děláme to tak jednoduše, prostě vybereme medný rámky s tím medný, dáme nahoru, dáme tam soušet, dáme tam gabon, dáme tam výklus, ten medník se tam hodí zpátky a takhle uděláme těch 50 včelstek a pak jdem zpátky. Ten výklus tam udělá to, že nějaký včely stačí z těch dolů, ale hlavně nám nejdou nahoru včely, kde už je tam včel větší. A pak se to vyfoukne a je to zajímavé tím vyfukovačem i v tomhle tom posledním vytáčení. Když se rozlídí strašně rychle, tak se dá to stanoviště dva. Že při posledním vytáčení výklusy? No výklus jenom na tu chvilku, než tam dáme ty gabeny, než si vyházíme ty menní rámky. To je problém, že my se nestíháme se vracet prostě ten druhý den na to stanoviště, na to nemáme čas. Ale ten vyfukovač to nerozlídí. Když vy dáváte ty rámky a dáváte je do toho vometáku, prostě neuděláte to starý. A ten vyfukovač to dá. Výklus potom vyfukovujete ty rámky tak do úla, alebo mimo? Do úla. To všechno. Výklus se nabíjne. Výklus se hodí pryč. To je tam jenom na tu chvilku, aby nám prostě včely nalezly nahoru, když je tam gabon, aby nám nějaký slezly. A ono přeci jenom, když tam dáváte to léčivo, jenom takhle předáváte ty rámky, a to stanoviště se tolik nerozlíjí. Potom, když už se začne vyčelovat, tak to stanoviště se rozlíjí strašně rychle. A těma vyfukovačima to rychle to vyfouknem a rychle to potom. Krmíte potom o takovémto zásahu za krmí večer, alebo až na další dny, alebo? Všechny v textu včelstev musí být ten den vybraný, daný gabony a zaleza. Takže večer ještě je zaleza. Všechno musí hotovit. Proto nekrmíme velké dávky. Krmíme velké dávky cukru, když někoho slyším, že si kupuje krmítko prostě tady na nějakých 20-30 litrů, tak si říkám proč. Dělám denně 100 včelstev, namíchám jednu tisícovou nádobu, kterou rozvezu, a těch tisíce litrů a nakrmím zase těch 100 včelstev. Musí to být zase sladěný, abych prostě to měl takhle to. Je to zvlášť operace krmení? Určitě. Tady se svezou nástavky do medárny, že jo, vyhážou se nástavky na paletách a vezme se ta tisícovka na paletě, dá se to na vozejk, naplní se to roztokem a jde se. Já říkám, matka musí ve včelstvu dožít. Musí být matka, protože vy sice ten rok, kdy dáváte novou matku, tak vám to včelstvo ještě ten další rok stojí za prd. Ta nová matka vám dělá tu zimní generaci, jo. Když já tam mám předešně, ta nová matka už mi tvoří tu zimní generaci. A je v tom strašný rozdíl, to vidíte třeba při tom krmení. Když tam máme označený, že tam je nová matka, otevřete tu folii a je tam prostě černo. Když si tam dáte někde v tom září říjnu, si řeknete, dal jsem tam novou matku, ale to už je zimní generace od starý, která je vždycky slabší, jo. A prostě to jaro, to nejdůležitější. Tam prostě tam nejsou ty důležitý včel. Takže když si zapamatujete ručně, aby vám ta nová matka dala tu novou generaci, protože to má tu sílu, to má ten tah na tu bránu. A tam má prostě naplnit. Ty raz vymeniť, alebo až na jara. Už teraz už můžeš, víš čo. To už je. Jako oni to dělají včelaři, že jo, je to jistější, jo, nebo to dělají jinak. Taky to je. Kraňka vždycky zimu je slabá, jo, to je prostě její vlastnost. Mají rezervní oddělky, v malém bych to dělal vždycky takhle. Rezervní oddělky. Počkal bych do října, kdy vlastně kmenový včelstvo vedle toho bych měl slabě nakrmený. Ne oddělek, ale ze zimní generace. A potom tam celý šoknete s touhle novou matkou a máte tam dvě zimní generace. Jo. Rozumíte mi, co jste? Dostanete větší rozdíl. Ale si já tak upraví a na ty kilo a půl dva. Tu zimní generaci, když mají místo, tak ne, to už tam zůstane, ty včely tam zůstanou. Když to uděláte takhle jakoby na podzim,
tak to zůstane. Něco jiného, když prostě, nebo na podzim v tom říjnu, tak ty zimní, ta zimní generace už tam, ty zimní včely tam zůstanou, to oni ho nevyhodí. Šlo by ty nevyhodí. Šlo by prezimovat ten kloženec a jít durofolem na vrchu a ty kmeňovým včel spolu? A on by to šel, šlo by to určitě, ale přidělal by se si zimní práce. Hlavně, když to budete spojovat z jara, tak vám ty včely už to spojíte z jara a budete je takhle hlovit na stromek. Používáme tyhle ty jednoduchý ty, durofolovým břičky, já vás tady postavám, se vytáhnu. Takže jsem říkal, správně říkají nějakých 10-11, zjistili jsme, že 13 stačí. Stačí. Stačí to prostě. To vám těž výšku. 11-13. No pojď, chod do útra. Na to, co celé. Toto isté. Tam je celé zahnuté. Fú, ale toto voní. Tak to nohá, že má jara. Mám troška viac doma, nehovorím, ale... Truhle. Á, už to cítim. Jaj, to je iné. Ach, súbože, nie, jak moje budečke. Podielne. Takýto podobný máme ja. Když jsme zaničku začínali s manželkou, tak první co bylo, jak jsme nejdřív teda vyráběli polystyrenový úly, jak to dělal Honzi Kindl. Jo. Bylo to super, posunulo nás to dál, zjistili jsme, že je člověk si to schopný vyrobit na koleně, měl jsem takovou pilu, tyjo, mezi zajímavý kotoučím, jsem měl takovouhle díru, jak tam skončoval ten prst, jo. Ale ten nástroj polystyrenový si na tom dal vyrobit. První, co jsme tehdy udělali s Jenčou na internetu, nebo ne, to nebylo internet, na tom, na nějakých těch, na inzerátu jsme našli, že to takhle někde.
Čili prodávala protahovačka, byla tam 50 protahovačka jako nová, tak říkám, ne, ale to je základ, to musíme prostě do... Musíme si vyrábět ty úly, jak to nám jeli. A tak přišli a skoukali jsme a tam protahovačka z roku nějakého 1920, ty ještě na plochý řemeny, ale já to stavím jako nová byla teda. No. A, ale my jsme ji koupili, jo. Mimochodem, to je tahle stará bastara. Ta nám vybudovala celou farmu, jo. To bylo na plochý řemeny, já jsem to předělal na klíňáky, to fakt ještě mělo prostě takový ten otevřený motor, jo, na plochý řemen. A dneska už člověk má prakticky koupit nějakou lepší oboustránku nebo tohleto, ale já tady stejně dělám sám, na mě bába stejně kuhoní, já tady vítám jak šus, takhle tadyhle pobíhám a z nostalgie jí tady vlastně zrovní nechce prodávat, takže volka vybudovala prostě, vybudovala to množství těch ránků, prostě úlů. Tady tím chci říct to, že na tu včelařinu člověk nemusí mít úplně super moderní, drahý stroje. Že tady člověk zalezl, já nevím, 3 měsíce v roce. Tady jsme nakoupili stroje, který prostě, že tohle je polská rema, že jo, tyto zkracovačky, jsou to všechno starší stroje, na těch šidrátech se to sehnalo relativně lacino, ale na tu včelařinu to bohatě stačí. Neříká Honza Jindru, včela nemá milimetr, jo, tam musíte jenom docílit, aby prostě byla mezirámková mezera mezi nástavkama přesná. A jo, de facto to je prostě, tím nechci říct, že se to nedělá nějak přesně, ale to má hodně kinderů pravdu, no. Takže se to dělá prostě na těch dotech strojích a jako nemám s tím jediný problém, že roky se to způsobí. A jo, doteka se tady vyrábělo relativně dost, ale pro mě už to taky pomalu končí, já už nemůžu. Já jsem říkal klukům, já už nemůžu udělat jedinou střechu, jediný dno, prostě nemůžu. Jak to udělám, tak já to vlastně naplním. To už nejde prostě, to už nejde. Já už musím říct, že budu nadělat nějaký nástavky, jo, to rámky, jo, to mi to daný, ale že já vím, jak udělám střechy, tak to naplní. Tak pozorujte na to, že chcete. Čo má hodat?
Můžete tady vystřídat nějak. Tadyhle vlastně jsou, tadyhle vlastně jsou. Krásný půdy tady jsou, jo. Ale pojďte, když tak pojďte dovnitř, ať se můžu taky podívat. Ale není to nosný, jo. Tyhle jste prostě, oni ty předkové viděli, proč tady dělali ty malé otvory. Pojďte. To se musí předělat, budou se tady převedělat vás většinu. To je zase klemba, šadě? No. To, co je vlastně... Statik mi to vypočítá normálně. Perfektně. Ale musím do truhlárny dát soupu. Aha, 10 metrový traverzito, které to nemůžu. Tím pádem mě se to propojí, já budu mít prostě tadyhle z té rampy rovinu, jo. Tohle hod musí pryč, bude se předělávat, že jo, tohle dvě kuřiny, jak se mi to celý rozjede. Takže to už má od statika všechno připravený. Budu tam mít pěkný sklady. A hlavně paletizovatelný paletákem, takže ještě kousek. Tu zátěž to vydrží toto? Musím dát, statik mi to počítal, budu mít 500 kg na metr čtvereční, ale budu muset mít dole sloupit tohle něco. Ten na těch 10 metrů mi to nedají prostě. Ale oni to právě ty předkové to věděli, proto oni tady neudělali, byli tady jenom tyhle schody, aby to, by to nepřetěžovali. Potom my se tady museli schodit štítovku loni a tady vlastně ten motor, ten se tady dělal. To bude, tady ten vchod nebyl vůbec. Perfekt. On žádný statik nedá razítko na to, on neví, v jakém stavu jsou ty traverzy a není. On musí dát razítko. Jsou také speciální beton, jo, jsou velmi, velmi láhké. Ale tam jde o to, že... A vy se navlážíte veľa. Toto je koľko ročné? Já jsem dal. Původná stavba je koľko ročná? 1874 je na bráně. To je odtedy toto tak. Ale tím to stavili, tak to mohlo být začátky 19. A výmakám to. Paráda. Ale jako kdyby tak cítíte, že se to trošku musí tam být. Ale právě já jsem špekuloval, jak to využít prostě. Když to dám tadyhle zem, tak mi napadlo, že kurní, když to tadyhle můžu probourat a tady udělám rampu, tak tím pádem z medárny se sem všude dostanu. A mám ty manipulační prostory, že jo, sudy prázdní, no. Nástavky a tohle to všechno tady může být. Priestory třeba, no. A ono, když se to fakt zahrnul, bude jiná vazba, že, nebo jiná vazba, musí se toho vydat, takže tadyhle jo, parotěsky, jiná střešní krytina se sem dá, tak pak se nebude tady. Ale kdybych ten dal věnec, tak já musím celou tu střechu dát. Tadyhle vlastně to je, tady vlastně tady vlastně tady vlastně teďka zbyt pro brigádníky, no. Takže David Duša nemůže být tady, mají tam dvě místnosti dole, ale musím se dělat po koupelnu, do kuchyň, takže tady budou mít ty brigádníci své zázemí, ale pak tady můžou být do těch konci. Je kravina, když tady člověk svojí medánu, je to jenom hlavní sem padlý. A máte další prostor. Kravina to nechal volný. Petronov využije. A já držím takovou teorii, že když člověk poctivě dělá a slušně maká, tak potřebuje taky slušný zázemí, aby se měl kde vyspat. Nikdy člověk neodvede výkon, když bude bydlet někde z Marigotce nebo v Karamoku. Vedomety, jo, odvíčkovač nějakej, paletů s nástavkama, zbývají má malý bloky manipulační. Takže de facto ještě leto se tady vytáčelo, příští rok teďka se budou stěhovat ty stroje a bude to tam dole v jednoprostorovým, jo, a tady to bude jenom na stáčení hru. No, to bude jenom jako naplnění. Takže ta výzka byla tadyhle vzádu, jo. Měl jsem tady diskuzi, kdy mi vynadali, že to nemám okaklíkovaný, pak jsem si říkal, že je lepší nikoho to nebrát. Mám všechno má své důvody, já to mám tam něco jedeze. A doktor to ví, já prostě my jsme zvořitili tu linku a řekl jsem, hele, bude tamhle nová medárna, potřebuji vidět prostě manipulační prostory, je tam, jak se u té linky pracuje, abych ji tam umístil elektriku, tohle z toho. A říkal jsem, hele, dočasně budu mít tadyhle, ale kakliky tam prostě nedám, je tam vlastně 3 metry tadyhle, to utopený v zemi, když tam dám kakliky, tak prostě začas to celý spadne, protože je to v zemi, jo, nebo asi to je to obezděný, je tam na pustu, ale jako nevěřím tomu. Takže to skončilo, tohle to půjde dolů, no a už to bude tady jenom prostě sklad sudů, takhle dobře, prostě to věděl, že to bude, jo, to mě to potřebuje. Takže se vytáčí. Ty malé rámky se vytáčí prostě na téhle lince, vlastně tady je tam odvíčkovač, je tam separátor na voz, medomet a vlastně jednou tou klikou vždycky dáte 15 rámků do tohle toho medometu, se vám nasune, tu je 4 sekce, takže 60 rámků těch malých to vytočí naraz. No.
Je to radiální způsob vytáčení, je to zajímavé, že to je takhle, ale vytáčí to úplně soukromě, nejsou s tím problémy. Pak tady jsou ty tangenciální, je to prostě, ty tangenciální držíme kvůli tomu, že se nám vytočí velké rámky, a hlavně ten tangenciální medomet, jak bych to řekl, může obsluhovat i jednodušší pracovní sílu, když to tohle ne. Tohle ne, tam prostě tam dáte blbý rámek nebo to, a už to tam je to málo blbozorný, ale když to tohle stojí, že tlačítko umí prostě značku, takže prostě zapnou, vytočí se to samo automaticky, takže to ne. A ty velké rámky, ty třeba nebodličkováme vůbec, to se jenom škrábe, to se jde na čas, takže Volkswagen pervu. Zložete si těch malých rámečků, ale ty jsou fakt vůbec zavičkou nevětšinou. Teď to ten malý, ten velký rámeček, ten je prostě tam, ten je na zavosku tolečku. Tady se to potom všechno homogenizuje, tady je to udělané prostě, že ty cesty toho malého byly tamhle od Zlínský sem, tady tohle zlo sem, tamhle to bylo další, když tak ještě by odvlhčoval, když se vytočilo výkon medány nějaký, dali jsme třeba i 8 sudů za den, za hodinu tady děláme sluš, jenom se tady jenom už tady. Takže se to zhomogenizuje, druhý den se to stočí do sudů a chodí se to dobře. Ale vím, že nemám prostě medy nějaký první kvality, druhý kvality, vím, že prostě řepky mají 17,5 a ty další medy mají po 17%. A vím, že to otevřu za 3 roky, tak nemám ty úplně jako když jsem ho dobře. Když to prostě člověk neorganizuje, nestabilizuje to, tak víte, jak to je. Budete mít prostě od 10 včelstev supermilionů, od jednoho prostě řičí, v tom sudu to vždycky vyleze nahoru a tam vám to začne klasit a dělat to nepletí, pak to otevřete a prostě to, už to není ono. Tady dělají vlastně ta obsluhovací medány, tady dělají ve třech. Ve třech, ona tady pomáhala, Míška je Brkrová, která je 15 let, tyho makalo. Dva jste na ten most. Dobrý. Ale takhle mám, kde byste to věděli. Ne, ty prostory už na to nejsou. Ale člověk na ty prostory, který dělá nějaký další, jo. Prostě je jednoduchý si, že ty si pomůže, prostě nebudu to vlastně, nebo prostě kučku, ale... Promiňte, to odpustí, ale bude se na to skončit. My jsme si jako leasingy, které na prostory to berou, na to vidí rozdíl, jo. Když se dá vrátit, když to nějaký super, z budovy nebo na budovy nebo na vyležaný budovy. Budou být 3 roky za sebou, kdy to bude stát rovno a jsme se vždycky osoby, tady se to lehce prostě bere pan. No, tady se to... Teď se to zpracovává, jo, je to malý, jo, tamhle je termobox, nějaký sklad měru. Ale dřív jsme stechocovali na něj termoboxu, dneska už jsme přišli čistě na tyto spirály, je to rychlejší, četrnější tlum vědu. Má tam postupně vlastně zvíně dole. No, je to už četrnější, 100% četrnější tlum vědu. Ten má jednu nevýhodu, jo, je to blbej vodič tepla, takže v tom termoboxu ty kraje máte už prostě totálně rozpuštěný a dole máte ještě knedlík prostě, kterým se to teplo nedostalo. Když to takhle se to jenom prostě projede, je to stekucení. Ona většinou tam dá jenča, ona to přečerpává, jak to potřebuje do různých sudů, nebo prostě se to míchá ty sudy, ty medy. Takže do toho hodí železnou tu, nechá to tam tu spirálu, pak si to nahne, tu spirálu dá stranou a jde. To je za den to tam nejprve. Ale ten termobox se to trvá tak 2-3 dny, to je 3 dny. Tady prvé, že já to mám... No to prostě má nějaký malý základ, jo? Tady tam to je jenom mezinárobák, tam se dávají ty košilky a tadyhle vedle ostředivka a potom se hodí tam se dávají prostě to se doostředí. Tady máme 4 takové, takový ty kleště po 5 rámkách, to se nám dává takhle. A to je palivo. No on má na dřevo, to má tadyhle prostě to se celý naladuje dřevo. To je jenom na to resentem, tak tam možná je vzhledem udělaný malej výpust. Idú vstávať, hej. Kýbel obstávajú. Aj mostíky stávajú. No. Ako to má? Takto? Víte, aj nohy si tam môžeš večer umyť.
No, po, David, ukáž to, že vidíš? Dole už obstávali. Nastavili, začal stávať. Tak si počaškajte ten, koľko váži. Koľko si, typnite si, koľko kilo má. Keď tam je 30. 35-40. Lebo oni dávajú veľa. Keď je dokrmenie. My dávame 18 kilo sme dávali na rodinu. 18 kg. Juro, vidíš? Polovičku, jak ja. Krmítko. Som odfotil. Polovičku? Tak ja 9, 10 dám, ale dobre, podobný výber. Každá inseminačka musí mať proste evidenčné číslo, všetko. A musí byť, proste musia byť. Z takéto včelstva sa oplatí chovať. Tu už sú gabony povyberané, či ste sa vyberali? Gabony sú už povyberané. Musia byť, ja? Čo ja okolo 10. Ja sa nebojím. No a toto? Takto si značíme oddiel, keď sme vymeniali matku. Čo sme potrebovali ho nám dopraviť. Toto je Lipechov, Ujo Karol ten raz odo mňa dostal, dve? A ja čo? A ja čo? Dve Lipechovky mám. Pozri sa, miláčikovia moji. Dobre. Toto už je, toto sú nám. Tak také mandy mám dve, vidíš? Čo tu bolo? Čo je tu pekné? Máš ho? No počkaj, kúpil si? Dobre. Nepostávajte sa tam. No, ale nám sa to tu ľúbi. Ale usmrtil jednu včelu. Stoja pred letáčku, tak to tak ide. Tak, u včela. Pozadu a kukoňový spriev. Aha. Ja budem mať, nie, nemá. Nepíšla mi zase. Takisto inseminačka. Tiež. Teraz mi dala žihať. David, a keď počujete vonku, dávate aj vodu niekde včelám? Áno. Do čoho? Riešime napájadlo pre včely, teraz to robíme v súdoch, doma je doneseme do súdu, plný súd vody. 200 litrový? 200 litrový. Hore dáme ako plaváky drevka. Áno, však to je jasné, bola čo tam musí byť. Tu majú tie napájadlo. Počúvaj, my sa tu postavíme, nie každým včelám sa takto dá postaviť. Prídi ku mne, môže sa postaviť, aj lahnúť si môže. Keď majú včely, potom si aj lahne. Aj slipy si môže postaviť. Aj na voňa na zina môže prísť. Môže. Tak ho pýchnú, no ježišmarja. Áno, ale neumrie. Keď nie, keď nie včela. Museli vytáčať, keď bolo zima tie 2 dní dozadu, lebo inak by sme ju mali tam všetky, tam by vám boli pod rekom. Larvíme jenom dvakrát do roka, jo. Larvím nějaký 800 matečníků, jo, a jenom dvakrát do roka. První prostě jarní oddělky a to druhé larvení je pro nás na matky taky co nejdřív v těch agátech, aby ty matky byly prostě dobře živeny, aby prostě ty poslední matky prostě to nedělali. Vy takový to každý týden larvy, to mě to nebylo. Babi si to ovládá. Tady se nám to vyrojilo. Takže tady byla tady vlastná matka, tady byla vlastně, to znamená, že se vyrojilo. Ale tady ty včely jsme jinak vedli úplně než kmenový, protože tady jsme dělali ten první jarní chov. Takže my jsme potřebovali mít cíle, aby nám prostě brali matečníky, tak jsme nám nedělali všechny rovní opatření. Tak tady nám něco vyrojilo.
A ty včely jsou prostě na zemi a pak se to takhle na zimu dá na ty palety. A... Dobrá, nenapadá to vám to po kolena sněh? Tady není tolik sněhu. Tady není tolik sněhu. Jasně, že kdyby se byli někde na horách, kde je tohle, tak to je systém, který by asi nefungoval. A tady ten sníh není, no, takže tady to jde. A i kdyby, a když jsou zapadaný ty spodní nástavky třeba do půlky, a tady tolik není ani sněhu. Tak furt mají očka, to prostě, a tady není prostě tolik sněhu. Kluci by byli asi rádi, no, to jsme tady jenom zažili párkrát, že se tady traktory stahoval prostě sníh. Dělal jsem tady hromady a nemohli tady jezdit na bobek.